Dneska hrajeme GeoGuessr s klukama, tady se mnou Tomáš a Dano, který vstal z mrtvých a je na internetu, vítej. Zdravost, Mario. Počkat, my hrajeme jenom... Tohle je Banská Bystrica. Čau, hoši. Tohle je Banská Bystrica. Chlapci, ne, to je Dolný Kubín, čo ste... Ty vole, že tu máte Slováka. V Dolném Kubíně jsem byl, to nedělej, počkej, jako. No počkej, to je fakt ale Slovensko, že jo? Ne, to je Bratislava, kámo, staré mesto, chilluj. A to vypadá jako na nádraží Bratislava. Vyzerá... Víš, ten plot je taký postkomunistický s kvetinkami, čo som tu práve objavil. A tie domčeky sú také. Je to, vyzerá tak Európa, for sure. Kalo, tak počkaj, som na domčeku. Tady je fakt strašne vtipná reklama. Maďarsko? Dolný Kubín pekáreň. Aha. No. Sure. Ale nedělej, kámo, já jsem byl v Dolném Kubíně, já ho poznám, vole, takže to vůbec se na mě neskoušel. A co jsi dělal v Dolném Kubíně? Byl jsem si tam pro psa, vole. Ale jenom bych chtěl říct, že hrajeme Battle Royale Countries, ale jsme tam jenom my tři, takže prostě ten, kdo z vás to dá teď první, tak postoupil do finále a ten, kdo z vás to nedá první. Tak, je to, takže nepostupujem. Ne, tak díky, ještě můžeš. Ještě máš 15 vteřin, když to teď uhodneš. A? No však dal som, klikám. Nedal, musíš dát guess. Nejde to. No však, a nejde to! Tak jo, takže Dano byl vyřazený. Počkat, čo, nedalo to? Ne, nevyřadilo ho to ještě. Nevyřadilo? Jo, a? Yes, toto poznám! Tohle to znám. Rychlo. Je tohle... Ty jsi to zase neloknul, Dano. On to neloknul. Eliminován. What the fuck? Kámo, to dobré rychlý, musíme hrát s nějakýma lidma, tak to nejde. Myslíš? Tak daj to ještě raz. To pičí. Počkej. My už to dojedem. To si myslím, že bude tohle. Yes! Ty vole, já jsem se ani nestihl podívat na ten barák, vole. Slovinsko. Czech Republic dáváš, jo? Ne! Tak jo, dáme si Českou republiku. Ne, tak to vůbec to nejde. Dáme si Českou republiku proti někdo Danovi. Někdo tam vyrastal, někdo tam bývá rok a půl. No, mám odtěl babičku, but I don't know. Ten typek s tím dážníkom, čo byla jako ikonka, toho poznám. Jo, Tomáš, wow. Víš, tady jsme přece byli spolu. Tam máš nový kancel. Je to, no jasně, no tak tady vím. Dano, teď to je jasný, přece ne. No jasné, však to je... No, teď to je úplně v pohodě. Místní příchod při Pardubicích. Náchod, náchod. To tady je napsaný, teď to je Bílisko u Hořic. Tak to bude kámo skem. Věřím tomu, že to bude skem. Myslíš, že to bude skem? Já jsem našel náhrobný kameň, pozrím se na něho. Kolik máme? Minuta půl dál, nebo? Minutu... Nebo jsem teď ztratil minutu? Minutu a půl jsem dal, aby to bylo kratší. Aj. Okay. Yes, mám člověka na bicykli, to mi pomůže. Nice. A to je Jiřínka! Jaká je Jiřínka? No, Jiřínka z Jičína, tu jde na bajku. Jiřínka z Jičína, no. Kdo je Jiřínka z Jičína? To nevím, ale Dano se zdá být v té hře mnohem lepší, než jsme si mysleli. Já si taky myslím, že prostě ho tady podceňujeme. Očividně poznal. Při jakom větším městě je chlapci její Jičín? Aha. Jičín je to větší město. Právě, bohužel. Jo, takhle, ty se ptáš, u čeho je Jičín, Dano? I guessed, já iba Jižinku jsem poznal, nevěděl jsem, kde je Jičín, hej, ale už jsem to tam dal. Let's see! Dobře, tak já jsem jakoby zaklikl a jsem přímo v Bílisku u Hořic, mám 4900 bodů. Já jsem to nemohl najít. Já jsem na spodku Hořic, co? Jo. Nice. Nebyl jsem úplně mimo. To nebylo vůbec špatný. Dobrý jako Dano, vole. To je fakt dobrý, vole. Ale já jsem myslel, že si robíte prdel s tím, že to poznáte, že to jsou Bílické Hořice, že jste to viděli. No my jsme si prdel dělali, my jenom víme, kde jsou Hořice, tak jsme to hledali kolem toho, to je celý. Nice. OK. Tak jo. Další jdeme ale Slovensko, chlapci. Přes Hořice a Jičín jsme jeli pro skutry, že jo? To je pravda. No jasně, Tomáš, tady to víš, ne? Tady, Dano, taky víš, ne? Tady jsme byli spolu prostě, přímo. To je Brno? Kamu to je? Tady, no jasně, Hynek, teď to víme, autoservis Hynek. Tady je reklama a je vzůru nohama, kámo, na tom plotě. Erotický veltrh, Aerofest. Jo. 2019 to fotili, jo, tak je to reklama. Jo. Dobrý, to mi pomůže možná. To jsme pomohli. Počkej, dost. Kámo, tu jsme byli spolu, počkej, tak to je prosek?
my jsme byli spolu na proseku v prosekárně, to je pravda. Jo, koče! Tady je Hongkong 1. Cože? Tady je Hongkong. No, tak to je jasný. Herna bar Hongkong. Tak to je v Hongkongu, vole. No, jak to je jasný. No, jako fakt, ale. No, teď jo. Jako, je to tady fakt vošklivý. No, jako, to bohužel může být víc částí. Fakt nejmenovaného města, že to je ošklivý. Ah shit, nemal jsem to riskovat, já jsem to riskol. Jsi to riskol? Počkej, já musím dát něco. Já furt nic nemám, no. Vyšel jsem all in, chlapci, stake were high. Reklama na erotický veltrh ma presvědčila hlasovat, tak jsem tady. Oh, Cože? To je česká lípa. A my jsme všichni dali periferie Prahy. Kamo, to je si ještě... Každý si vybral ale jinou, hen. No, to bylo jako periferie. Kamo, byl jsi někdy v Braníku? Ne, to je periferie už. Kamo, to nebudu, Braník to nebudu jako... je vole... Kamo, v Braníku jsou mají vilový čtvrti a ty to dáš, že tam já jsou jsem... hnusný panel Tomáš, a ty jsem... dáš do Braníku. Tomáš, já jsem prostě klikl dolů. Jsem klikl pod Pankrát. Jaj, počkej, tak jsi... jako když už něco, on nebyl v Braníku, on jako Zličí nebo Černák, jako jo, ale ty vole. Sídleš máš víc, jako v Praze. No, hnusných, myslím. A tady podle mě jsou zrovna paneláky, tam jak jsem to kliknul. No to je jedno, jdeme dál, další kolo, kluci. No mě to nevadí, já vedu. No já to vidím, zatím vedeš. Já mám body, tak jsem happy. No, tady jsme byli spolu, Tomáši, víš, ne? Česká republika. Vy jste byli všade spolu, chlapci. Dano, tady jsi byl taky s náma. Kudy vede nějaká silnice? Tohle je Český Dolný Kubín. Český Dolný Kubín! Ježíš, no jasné. No. Kámo, keby jsi to nepovedal, tak nevím. Můžu prosím jít na normální silnici? Okay. Aha. Aha, ano, souhlasím. Počkej, vole. Okay. Tak to jo, ale počkej. To já vím. No a já vím cca, ale já chcem vědět lepší, lebo vy to dáte úplně, že pinpoint no, do ofuka. No tak takhle pořád nevím, jo, ale jo, počkej, vím aspoň část republiky. Tam tady když jakoby, počkej, potřebuji najít tu ulici konkrétní. Jo, jasně, psychologická hra hledá konkrétní ulice, vůbec neví, kde je. Čítám linky na zastavusové, na autobusové zastavky. Okay. Didn't help. Ježiš, mohl bych už dojet k nějaký značce. Jsi to ještě dal na minutu a půl? No, aby to bylo právě takový jako víc to, víc prostě jako spicy. Why is it so spicy? Proč je na týhle z té mapy strašně nahovno vidět řeky? Aha. Jdeš podle řek, hej, to je zajímavá taktika. No, tak jako já nic jiného jsem nenašel, počkej. Okay, guess. 3. A to je tady někde. Je tady někde. Jak jsem daleko? Okay, jsem 23 km od toho. Já jsem to nemohl najít, ty vole. Já jsem ve skutečnosti opravdu hledal tu ulici. A co vy jste našli? Horka nad Moravou. Je tam na autobusové zastávky, ukázal Olomouc. No, Horka nad Moravou jsem našel taky. A jak má vědět, kde je Horka nad Moravou? No, je to přímo nad Olomoucí. A ty víš, že nad Olomoucí je Horka nad Moravou? Jo, vole. Dano, ty jsi tam našel někde Olomouc? Já jsem našel autobusovou zastávku, kde bylo Olomouc, no tak. Aha, protože jediný, co já jsem našel, byla Horka nad Moravou a pak jsem našel Hanácká realitní kancelář, vole, takže jsem to hledal Váši, někde to je, no to je totiž podle mě, když jdeš z Olomouce na Mohelnici, tak je na Horku nad Moravou sjezd, si myslím, že tam je. Aha, tak jako já tam nejezdím často, no. Tak nic, no. Ale nikdy jsem tam jakoby nebyl v tom. Každopádně, Tomáši, víš, co to znamená? Že jsi aktuálně poslední. No počkej, ale kolik hrajem kol, vole. Je to dobrý předposlední, pocit, nebyť je nás poslední. Slovák yes. Tě porazí v České republice, to nemůžeš no, to dopustit. Bylo, Ome, toto poznám. Yes. Takhle jsi to poznal. Aha, jo. Jasné. Jo. Máš pravdu. Jak jako potom... toto poznám? A potom na mapu a úplně na část republiky. Ne, počkej. Ty paneláky mi přišly povedomé, because it looks like outskirts of something, ale potom jsem viděl, že jich tam je len pár, takže it's not fucking outskirts of anything. Je to prostě pár panelákov. Počkej, já teď nechci znít jako, že se dělám legraci, ale možná... Ne, není ono. Ne. Je to menší, jak jsem si myslel, takže to není to, co jsem si myslel. To není to, co si myslím, nebo je... Je to ono. Tohle je, vole. Počkej, kde to je na mape? Kurník šopa? Parking tohle to, vole. Dobré. Got it.
Já si myslím, že to je tohle, ale... Rychlo. Já vůbec pomáhat dať body, aj keď si skôr, že? O, ne. Ne, je to úplně jedno. To on stane na to, jak jsi blízko. Tak to jsem dement, dobrá. Ty vole, kde to je, tohle? Jako, já si myslím, že vím, kde to je, ale... Skvělý, reklama na Lidl, vole, tak to jsem přesně hledal, no, to jsem fakt potřeboval. Kolko sekund? A ne, to je úplně jinde! To je úplně jinde! Yeah! To je Ústí? Ty kráso, to je úplně jinde. Kamo, já jsem byl fakt zmatený. Já jsem to klikl do Brna a pak protože mi to připravilo k jedné ulici, říkám, počkej, to není Brno. To není Brno. Ústí nad Labem mají zoo. Klikl jsem to na úplně druhou stranu. Ano, Ústí nad Labem. Ústí je zoo. Kámo, tak proto všechny ty značky na to zoo a ta značka toho parkoviště zoo vypadaly tak hnusně, vole, protože to je zoo. Ale proč tam byla reklama na byty Mariánské lázně? To no, nevím. To nevím. Investiční příležitost. Hoši. Tyva, čemu nás porazí Slovák? Kámo, Slovák nás porazí, on vede. On jenom, no, já už říct, ho teď porazit nemůžu třeba. My jdeme do posledního kola. Jo, všetko! Stakes are high. Tuto poznám. No jasné. K Zátiší, no. Tam bydlí babička právě. Vím, kde to je. Český Dolní Kubín. Jo, skvělý, no. Tak tohle nevím třeba vůbec, kde je. Takže mi to úplně jedno. Mm-hmm. To je taky youtuber, ne? Čo robil reakčně? Jenis, ne? Jo, to je on. Ale dobrý, že tady internet bez závazků. Hej, a já jsem ho našel. Majú aj kamenictví. Keby se někomu z vás něco stalo, hoši, je to v pořádku. Nechám si u nich uříznout lávový kámen na grilování. Tak jsem to myslel. Je to minuta a půl je taková jako... Nedostatok kameňa. Dost dlouho. Myslíš, že to je dost dlouho? No. No mně to nepřijde dlouho teda. To je Janda v zahradě s čepicí. No jasně. Já bych byl teda rozhodně radši za vole, za to. Za 2 minuty, ale dobrý, no. Dobré, ok, odvolávám. Teraz jsem celkom nachytal. Pak. Ok. Já jsem fakt zmatený. Yes. Počkej. Sekund. Ty, kámo. Počkej. Ale já Slováka už neporazím. To už je jedno, vole. Co na tyhle cedule? Aspoň nebudu poslední, když tak. Ne? Yes! To je daleko. Yes! 2 metra. Ne, ale on stejně vyhrál! A já jsem furt poslední, no to ne. Kámo, ty jsi našel Jenišov přímo? Jo. Ty jsi našel přímo Jenišov? Jo. Ty krása. To je frajer, kámo. To je frajer. Já jsem viděl prostě jako na tom autobusu OPKV, tak jsem to kliknul OPKV, prostě. OPKV, no jasně. Co nejblíž k Varům, ale kámo nás porazil Slovák na České republice. No nic, je na čase dát Slovensko. Já se zahambím, vy to tam dáte. Je na čase. Každý guest Dolní Kubín a chalani tam dajú. Skončí poslední, kámo. Tak kámo, toto... Tak Janošíka tohleto. Čerchova? No. Yes, tak sure. Tak to je kousek od Kubína, ne? Tak jako... Kámo, to je moje oblíbená věc, když jsem měl do Dolného Kubína, vole. Můžu se ptát, kde je Dolní Kubín na mapě? Jenom nad Žilinou. Nad Žilinou, dobře. A když tam jedeš, tou Čerchovou, kde je rodiště Janošíka, tak tam je u silnice, kámo, kebabárna. Prostě takový ten klasický kebab stánek, co vypadá jak trafika, ale místo střechy má plechovou chlapci. Čepici Janošíka. Přiznám se, že mám problém, já nevím najít hlavní cestu. OK, vyzerá to, že to je město. Cesta na Klanec, kdyby ti to, Ledviny 4, kdyby ti to pomohlo. No já právě hledám tu cestu na Klanec, na mapě. Aha. OK, toto fakt nevím stále. Rychlo cesta, klikaj. Potřebuji se dostat do centra. Málo času. Aby som videl, kde som, ne? A víš, kde je Klanec? Nevím, kde je Klanec. Toto bol Klanec? To bol Klanec. To tam byla odbočka na nějaký Klanec. A na Ledvinu 4. Kde víš, kde je Show Park v Bratislave? Vím, kde je v Prahe. Bývám vedľa toho. Ale nevím, kde je v Bratislave. Dobré, dal som to. Oh, Bratislava! Okay, you jsem blízko. Fucking kidding me? Kam jste blázni?
Počkej, jakože Hugo to dal líp než ty, kámo. Můžu se zeptat. Proč se dal do Banské Bystrice? Proč se dal do Banské Bystrice? Lebo tam byly lesy po stranách a sídlisko bylo dole. A já jsem myslel, že jak ty padláky trčí a prostě spoza ty lesy, já jsem myslel, že jsem na kopci v dědině nad tým. Bratislava, to je v Dubravke? Toto? Kamo, i Hugo tak se to tisne. Vyzerá v Dubravke, kámo? Tak kamo, Hugo, jestli tě porazí i Hugo. Jo, jestli. Tak to bude fakt vajzl. Chlapci, Pau stop, Quintana, dobre, prostě. Zapínám monitor. Hugo, který je z Chile, podle mě třeba, tak tě právě jako... Pohostinstvo u proroka. Dobré. Čapušari, že? Potraviny a bar u proroka, no tady je to docela oblíbený. No tady máme jako trošku problém, protože... Tu nič není, čo by si se mohl pozrieť? Velká lesná Haligovice, jo. No, tak jako nemusel jsem to číst samozřejmě. Kam on to stejně dá prostě do Kežmaruku nebo nikam, vole, úplně jinam, vole. Aha, vole. Tak teď jsem na něco přišel, vole. No. Našel jsi značku? Nie. Trošku parku národného? Nie. Tyma, kde by to mohlo? Že to budou tak malý kraviny, vole. Tady, Dolný Kubín. No jasně, že mám. No. Pod malou fatrou kousek. Jako... Uchám čas 12 sekund. No tak já to nenajdu ani za hovno. Teď dobre, to najde Hugo líp než já, tak vole. Jak má Hugo porazí, tak já nevím, kámo. Fakt, dám mu občanstvo. Dobrej, dal jsem někam. Tu určitě chce. Tak jsem to měl nechat, kde jsem to měl, vole. Je to vejš. Kolko to je 3 km vedla? Yes! Kámo, co dělá tam ten týpek, jak to, že to dává, tak ten Hugo pan Quintala. A proč to dal do Polska, když to má být, vole, Slovensko? Můžu ho kiknout? Hugo chce prostě. Ne, nech ho, kámo, ty se bojíš, že tě porazí, vole. Ne, to já se nebojím, že mě porazí. No, ty tě šlape ti na paty, vole. Vždyť seš za ním. No, ale Hugo, já se to toho nebojím, občasná. Já jsem s tím smířený, když to je. Kámo, tak no, toto... Tohle vypadá jako Česká republika. Čím to bude, kámo? To jsme na Moravě, ne? Počkej. Aha, jaj. Jo, no tak to já nevím, ale kde je. OK, jasné. Mm-hmm. To je tady někde, že jo? Ano, to mám. No. Tak, a teď? Počkej, já bych potřeboval vědět, kde to je. No, jasně. A? Rychle, 40 sekund. Klik. Kde by to... Bojím se, že si nejsem 25 od toho. A ještě jsem dost daleko. Máme potřeba nějakou cedule ještě. Jaj, jasné. Takže a teď... I need to find a city or something. Quick. 17 sekund, to už neopravím asi. Kudy vede ta posraná železnice? Dobre, risk it for the biscuit. Risk it for the biscuit, ale teraz ma porazí. Tady někde to bude mezi. Ty vole! OK, to není zlý. To není zlý. 35 kilometrů, vole. Já jsem 19 kilometrů. Já jsem narovnako s Honzom. 19 kilometrů. Já jsem úplně narovnako s Honzom. Hugo se dostal do... Jo, on až tady je. Kde je Šturovo? No, jak je Estergom? Na jihu Slovenska, chlapci. Na jihu. Jo, aha. Estergom. Počkej, Estergom? Astrihoň, ne? Já jsem myslel, že Šturovo už je v Maďarsku. No nic. It's South Slovakia, bro. Jdeme dál. Maďari by ti tvrdili, že to je Maďarsko. Tak ti povím. Dobré. Okej, tohle je Dolný Kubín. Tak Maďaři říkají, že je všechno Maďarsko, co je... Okej, okay, I know where it is. Lock in. Ale ještě to přiblížit. Dobré. Bohužel toto, moc nepoznám toto město. Jak jako raketová? Nerejš rakety. Co se tady děje, kámo, v tom městě?
tak já... Nech mě projet! Kamu, jo, aha, skvělý. A teď, teď zmizely všechny značky, co jsem potřeboval. Já jsem došel do slepý ulice. Kamu, já se snažím dostat lidi, nějakému billboardu, ale nejde to, vole. Dávají geogesr na sídliště a ty strávíš minutu, jenom než vyjedeš ven. Já vůbec nevím, kde jsem. Tady je prostě rozestavená autobusová zastávka, ale nic na ní není, takže ani podle toho jako nemůžu vědět, kde to je. To je výborný, fakt. Hej, lock in. Nevím. Já už jsem se smířil s tím, že mě Hugo porazí asi, jako já nevím. Prosím, nech to nedá Hugo lepší, jak já. Jinak dostane občanstvo. Co to slubil? Já potřebuji nějakou nápovědu. Ne! Aha, tak to mě mohlo napadnout, vole. 534 metrů. To mě mohlo napadnout, že to budou Košice, když řekl, že to neznával. Tam bylo podle parkovací značky, že jaká oblast, že... Já jsem to hlupnul prostě kámo, já ti říkám, Bratislavy, že Hugo něco googlí, vole. Čum. Kámo, a je tak má porazil Hugo? Hugo si robí srandu, musí googlit. Hugo musí googlit. Máme poslední kolo. To má 3 monitory podle mě otvorené. 100% okay. Teď to potřebuji dát na 5000 bodů a Honza na nula třeba. Já nemůžu dát na opačnou stranu republiky toto. Oh, no. A? Jasně. Ulica Podkopánky. Aha. Slovanet. Letě si so slobodou. Za zlatnictvo a zážitkové lety. Dobrá kombinace, ne? Kámo. Kámo, co tam zážitkové lety a zlatnictvo? Kde, na obrázku nějakom? Ne, tam normálně nad vodou. Tam bydlí ta vaše prezidentka? Na tom hradě? Ne, nebývá, oni mají nové byty. Na hradě nebývá nikdo. Jaj. Jak to? Tam turisti bývají. No, jakoby já vím, jak se to tady jmenuje, ale... Jenom bych chtěl říct, že mi to je úplně k ničemu. Ha! Kolik mám času? 14 sekund? Počkej, na kterou je to stranu? Na jí. To bude tady někde. Takhle sem to dám. Prosím, jsem to prosím. Ale ne. Yes! Kdo byl blíž, prosím, blíž? Trenčín. Jo, já ho přeskočil! Yes! A kámo, ty jsi byl dobré blízko. Jak jsi hovoril, že juh, tak si hovorím, že OK. Kámo, Tomáši, Slovák nás porazil na Slovensku i v Česku. Jenom to chci říct. Já mám odtěl prababičku. Porazil já mám nás odtěl... Hugo Pan Quantana, co je z Chile, vole, podle mě. Takže je to úplně jedno. Ale Hugo Pan Quantana googlil. Hugo Pan Guantana 100% googlil. Dobře, dám si třetí hru na závěr. Já nevím, jak mám být zlej, Tomáši. Já nevím, jako záleží, jak moc zlý to bude i vůči nám. Co se tak smějí? Tak jo, Dané, máme tady mapu. Kámo, to nebudeme vědět ani my, ale to nejde. Pardubice? Tohle je Svítkov, Pardubice. Ne, so hard. What the fuck? To jsou ještě... What the fuck? To jsou ještě nejhorší lokace, kámo, co můžeš mít. Dětské lodičky plastové. Kámo, proč to mají? Počkej, jo, já vím, kde to je. No tak já, když jedu ven, tak to poznám taky, ale... Dobře, takže... tohle to bylo asi tam okna? To je u fajnu? Tohle to je Svítkov, jo, jenom abys věděl. Kámo, tak já jsem v hajzlu. Já se musím ale zorientovat, já jakože nevím, jak se tam dostat. Počkej, když pojedu na konec té ulice... Jo, takže je to ta ulice, kterou jsem... Super. Hele, ale Dano, je dobrý, že ta základní mapa ti už našla Svítkov, že nemusíš... Jo, to hej, že mě tam zoomlo. Mohlo to být horší, samozřejmě. Jo... To nejsem... Počkej, 33 vteřin, to je docela dobrý. To není dobré, toto pro mě. Třebuji jenom... Aspoň nějaký hrysko nájsť, alebo něčo. Tak schválně. Kolko času? 10 sekund?
8, 7, 6. Dobře. 5. To bude zlé, toto je zlé, toto je zlé. Teď počkej, on co si to vymyslel? Já nevidím tu... A tady je Žižková. Do prčic. Ty jsi našel Žižkovu? Jo, našel jsem Žižkovu. Jak jste byli blízko? Já jsem to našel... No já jsem skoro na tom. Já jsem daleko. Špatný. Já jsem našel... Ty máš 14 bodů! No, protože to je Svítkov, vole! Já jsem 800 metrů od toho! Ty vole, kamo, teď tam byla ta dlouhá dal... co vede k tomu hokejbalu, no já... stačila jít jenom zpátky po ní. Jaký hokejbal? No, u toho podjezdu je hokejbalový hřiště, vole, Svítkov Stars. Aha, tak díky Tomáši, protože... Kamo, teď kolem toho jezdíš. Dobře, jdeme na kolo číslo 2. Kamo, teď byli mistři republiky, já nevím co všechno, když tam všichni děcka jezdí hrá hokejbal. Kamo, já jsem nikdy tam nebyl na hokejbale. Ale já taky ne, ale jel jsem kolem toho přeci ne. Počkej, tohle to není Svítkov. No tak tohle je Svítkov jak svině a já vím kde. Já. Ale nevím, jak to najdu na té mapě, to bude jediný problém. Tohle není Svítkov. To je Svítkov. Tohle není Svítkov. Aha, to je zajímavý. Leda, že by to byla ulice, která si... Jak by to fungovalo teda jinak, jestli se můžu zeptat? Čekej, kudy dojedu? Já jsem... Jo, to je Svítkov. Je to... Jo, je to to, co si myslím. Takže vrchem... Okej. Okay. Takhle. A dojedeš sem, takže je to tady, jasně. Teď se musím vrátit. A je to... Ty vole. Počkej, tady je roz... Že to bude... Kostnická... Tohle by mohla být ona. Downtown Svítkov. Tady tohle by, mohla být ona. A kousek dopředu. No, tak dávám to. Yes, kámo. A to ve Svítkově se nevyzdám. Dojedu sem a teď můžu takhle... Chlapci by si mě vytrestali, to tady jadne. Takhle. Tak počkej, uvidíme, Honza si to vymyslel teď, jako jestli prohraje, že jo? Tak vytrestá i sám no, sebe. No to bych vytrestal sám sebe. No. Aha, tak já jsem o křižovatku vedle. Nič, já mám jeden čum, bod. Čum, otrestal. Kámo, čum. 2000 bodů. Hej, Tomáš, já jsem 139 metrů, vole. Ty tady, já vím, ty tady, ale hraješ ty tady křičíš jak skřet a já jsem 139 metrů jo? Vedle. Aha, a kdo měl obě dvě kola 5000 bodů? Tomáš, já nemůžu za to, že jsi ze Svítkova. Já nejsem ze Svítkova. Já nemůžu za to, že jsi ze Svítkova, Tomáši. Já jsem nestýd se za to. Já vím, že... Já jsem to tady nechtěl říkat, ale ten dům s tím Versace plotem, já vím, že tam bydlíš ty prostě. A jezdím tady, co tady jde? Sedím před Mekáčem, viď? Náboru se na to musí zobrať. Jako já Svítkov jenom projíždím to, že vím, kde to je, vole, za to já nemůžu, že vy jste slabí kuci, vole. No, tak tohle není Svítkov. Zase jsme při těch oknách si robili standu. Počkej, ale to je napoveda. Ale to je napoveda, a jsme začínali. To není Svítkov. Počkej, když se vrátím. Jo, je to to, co jsem si myslel. No, dobrý. No, tak jo. Tak já už to zase mám, vole, jako. Už to zase mám, jaká vůbec jsem tady v té části Svítkova nikdy nebyl. Ale to není o tom, jestli tam seš, ale jestli prostě se umíš zorientovat v Geogestru, vole. Aha, jo, promiň, dobře. Já, jakoby... Restaurace a penzion fajn? No, kamo, tak jestli nevíš, kde je fajn, tak jsi nikdy v životě nebyl ve Svítkově. Kamo, já jsem v životě... Guess! V životě jsem nebyl u penzionu fajn. Ještě mám 15 sekund and I locked in. Jako, jestli tady budu mít 25 000 bodů, tak to bude fakt trapný, vole. Máš, že tady asi budeš mít 25 000 bodů. No počkej, tak teď se ukáže, jestli jsem ve správné ulici, že jo? No. Yes, okay, okay. Yes. Jsem kousek vedle. Yes. Hezky, Dano, hezky. 30 metrů! Jedeš! Pěkně, vole. Kolem tohohle kostela už jsme mimochodem jeli, jako jestli jste to vraceli. Já ani nevím, kámo, že tam je kostel ve Svítkově. Jo, reálně. Pravoslavnej, když jsi tam chtěl chodit modlit, vole. Ale já jsem tam u něj nikdy nebyl. Okay, let's go. Zase slepá. Zase jsme, vole, ve slepý ulici, to dělá schválně, no. To dělá schválně. Okay. Aha. Okay, zatačka. Jasně. Ty vole, tady jsem člověče možná i jel. Jestli tady je to, co si myslím. Ano, jo. No tak tady jsem i jel, člověče. Fakt jo. To je tady. Tady a teď se musím vrátit. To je slepá. Tady to vede jakoby... To je dlhá ulice toto, toto je dlhá ulice. Oh. A není to úplně na konci? Už
zkuste třeba takhle. Kam, co to je za divný přejezd? Na západ, jasně. Jo, mám to. Nice. Okay. Kamo, jedu si pro těch 25 tisíc prostě. Ne. Takže by to bylo trapné. Ještě ne, hoši. Já si myslím, že asi jako tady jsem to trefil. Ne. Jako samozřejmě nejvtipnější situace byla, kdyby nás Dano porazil v Geogesru, ale... Ne. Tak mě už to Dano... To se stalo dvakrát. Ne, jako v Geogesru ve Svítkově. V Geogesru ve Svítkově, jakože teď jsem fakt přepnul do hardcore modu, protože se nechci nechat vyřadit. Kámo, kdyby si prohrál s Danem ve Svítkově. To bylo fakt hrozný. Yes! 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 To jsem daleko 109 metrů, hoši! 5000 bodů! Let's go, kámo. Jo, poslední kolo. Teď to nesmím posrat. Oh, poslední kolo. Pojď 25. Dano, pořád má šance. Yes. Asi ne. Yes. Aha, je, no, tak jo. Tak 25 tisíc, díky moc. Tak jo. Wait a minute. Where could it be? Okay. Takže tady... Počkal, prijazdová cesta, no. Bum. Jsem tam. Mám to. Pojď, 25k, pojď. Nesmím to posrat. Let's go. Čum, Dano to ještě nemá, ne? Prostě počkaj, more. Ale neví, nevím. On neví. Takhle se vyzná ve smrkové. Mám to! Čo si jak? Let's go, 5000 bodů. Let's go, 25! Svítkov! Tak jo, tohle to byl český geogesr se Slovákem, který... nás dvakrát porazil. Díky moc, že jste koukali. Vidíme se zase příště. Čau. Čau. Yeah.